Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u free-to-play ohodnocení hry Ridge Racer Driftopia. Tato hra je relativní novinkou, na Steamu si ji můžete stahovat teprve pár dní, je v otevřené betě a pokud máte zájem, můžete si ji stáhnout a zahrát úplně zdarma. Otázkou však zůstává, stojí za to tato hra? Tato hra je samozřejmě závodní hra, jak už nám název napovídá, Driftopia, neboli budeme něco driftovat, je relativně, jak říkám, malou chvíli v otevřené betě, tudíž má spoustu jakýchsi nedodělků a mělo by se na to přihlížet. Na druhou stranu, když se to tak vezme, je v betě. Sakra, měla by něco nabízet. Takže, jak říkám, pokud jste neviděli úvodní video ke free-to-play ohodnocením, koukněte se, je tam vysvětlení, jak budu hodnotit tyto hry. Jako první je tam pay to win, jestli hra je pay to win. Podíváme se tady do obchodu, kde nám to všechno krásně vyplyne. Máme tady celkem 5 položek. Balíčky aut, balíčky boostů, balíčky repair kitů, score boostery, neboli když budeme hrát hezky, tak nám to boostne ještě víc. A následně garáž sloty, což je relativně jednoduché. V této hře, když jezdíte a narážíte jako já, jezdíte jako čuně, tak se vám auto zničí. Bohužel není to zas až tak málo, stačí jedna blbá zatáčka, špatně narazíte do zdi a jste u konce. Co se stane? Musíte použít repair kity, které můžete vidět vpravo nahoře. Mám jich celkem 42, jak krásné číslo, když na tím uvažuju. Jakmile nabouráte, musíte použít repair kity, zhruba dva nebo... Nejsem si jistý, jestli se to počítá podle toho, jak moc jste to auto zrušili. V každém případě, pokud chcete pokračovat, tak musíte auto opravit. Tudíž podíváme se, jestli je ve hře nějaká in-game měna, za kterou se dají tyto repair kity pořídit. Takže 0,99, 1,75, 4 eura, 7 euro a 10 euro. A následně samozřejmě 20. Tím pádem tady není žádná měna, kterou si můžete nahrát a za kterou si můžete koupit tyto prvky. Je možné, že existuje nějaká kampaň, ve které dostáváte odměny nebo různé daily questy. To je samozřejmě možné, ale pokud se rozhodnu, že utratím 20 euro za 3000 repair kitů, tak už do konce celé hry nebudu muset řešit, že jsem naboural a zkrátka, že to. Tím pádem nemoc dobré. Podíváme se ještě na balíčky aut. Ano, za 0,99 euro dostanu 3 náhodné auta. 3 náhodné běžné auta. OK, podíváme se na ten nejlepší. Dostanu jedno náhodné mýtické auto, dvě náhodné jak to říct, sakra rare, no... propečenější, ne, samozřejmě vzácnější, poté tři náhodně nevzácné a tak dále. Je to tady krásně vidět, za 30 euro dostanete úžasné auto a budete lepší než ostatní. Pravděpodobně musíte mít i úroveň, ale já jsem si celkem jistý, že i úroveň se tady dá určitě nějak získat. Booster pack, a dostanete... nějaké, je to možné. V každém případě je možné, že se auta nelimitují vůbec na úroveň a to je to ještě horší. Tím pádem, pay to win, ano, stačí do hry obrátit peněženku a máte to, co nemá nikdo jiný. Což není moc fajn hnedka na začátek. Dáme si tedy samotnou hru. Dáme si challenge, dáme si time challenge a vybereme si jedno ze dvou aut. Mám tady zatím jen dvě, jsou to ty nejzákladnější, mám odehráno pár hodin, přičemž většinu času jsem zkoumal, co ta hra vlastně nabízí. Tyto challenge se limitují na čas, tím pádem kdybych přišel za 16 hodin a 25 minut a 36 vteřin, tak by byl jiný challenge, jiná mapa a pravděpodobně jiný čas. Tím pádem vybereme si toto auto, které je podle mě lepší a zde máme boosty. Tím pádem pokud já chci, aby grip, neboli přichycení na vozovku bylo lepší, tak stačí použít tento boost. Tady máme uncommon boost, dokonce získáme lepší drifting score, za což dostáváme rychlost, neboli nitro, což není zrovna nejideálnější. Tím pádem, pokud si koupíte boosty, jste lepší než ostatní. Pay to win, hra je pay to win, což definitivně není fajn. Pay to win je velká zhouba jakékoliv hry. Na druhou stranu vývojáři musí nějak vydělávat, ale to je neomlouvá. Nebudeme si dávat žádný boost a jedeme rovnou do hry. Otázka zní, je tato hra zábavná ze začátku? Pokud jste neviděli jakési info k free-to-play představením her, tak se doporučuji podívat, protože tam je krásné vysvětlení toho, jak vlastně jednotlivé hry hodnotit. Je tam celkem 5 kritérií a já jsem se nyní dostal ke druhému. Takže jdeme se podívat na hraní této hry. Technické zpracování, je třeba uznat, že technické zpracování, grafické zpracování, ovládání vozidel a celkový dojem z hratelnosti je velice dobrý. Navíc tato hra nabízí něco velice zajímavého pro mě, protože já bourám a když bourám, tak většinou čekám, že když narazím do takového sloupu, do jakého jsem právě narazil, tak čekám od toho, že se zastavím a budu muset... Evidentně si sebou vezmu nějakou čepičku, ne, to byl kanál. Evidentně se budu muset zastavit a pokračovat jinak. Tato hra nabízí velkou část zničeného prostředí, respektive zničitelného. Tady máme nějakou zkratku, opět projedeme, za ničení dostáváte boosty a následně tady ještě trošičku projedeme a jsme na dálnici, použijeme boost a jedeme. Samozřejmě i za driftování dostáváte boost, takže ano, krásně jsem narazil. Problém je, že tato hra ukazuje na jakoukoliv zkratku, aspoň v tomto módu. Je možné, že v kampani to neukazuje, o to by to bylo lepší, protože
díky tomu, že se na ty zkratky poukazuje, se z těchto zkratek dělá hlavní cesta. Kdyby jsem nevěděl, že tam zkratka je, tak tam nejedu. Zatímco člověk, který mapu zkoumá, testuje a hledá nějaké zkratky, tak by je našel a měl by výhodu. Tak, já nyní, ale ne, ale jo, já se chci snad zbořil, to jsem nečekal. Takže použijeme další boost, větší rychlost pro mě, což je fajn, další zkratka přes nějaký public parking, hurá. Doufáme, že tam něco nebouchne. Výborně. Takže grafické zpracování je na hezké úrovni, na to, že to je free to play hra a závodní, tak vypadá, modely aut vypadají hezky, řídí se to hezky. Tím pádem řekl bych, že za technické zpracování si hra hvězdičku zaslouží. Nenarazil jsem na nic, co by mi příliš vadilo, co by se týkalo techniky, jakože auta se špatně ovládají, že létají jinak, nebo tak dále. Ježišmarja, co to tam bouchlo? Já jsem narazil do zábradlí, jak tam mohlo něco bouchnout. Tak. Na druhou stranu k technickému zpracování se ještě trošičku vrátím, ale je třeba přihlížet na to, že hra je v otevřené betě, tím pádem je možné, že v této hře je spousta různých nedodělků a bude to doladěno později. Tím pádem na toto budeme přihlížet trošičku s přivřeným okem. Další vězička je za velkou komunitu. Tato hra nemá velkou komunitu, tato hra nemá ani fórum. Já jsem, mám totiž jakýsi technický problém s touto hrou, pokud chci zapnout kampaň, tak bohužel. Ano, dokonce můžeme vidět, že jsem získal nějaký boost, když, ano, razantně zvýší sílu brzd. Wow, to se mi tedy hodí, když nepoužívám ani tak moc. Dobrý, dáme si další challenge a dáme si toto druhé auto. Jak říkám, mám tedy relativní problém s hrou, když zapnu kampaň, tak mi hra spadne. Bez jakékoliv možnosti jakkoliv opravit. To je celkem problém, když se to tak vezme a hra nemá navíc fórum. Tím pádem se nemůžu zeptat nikoho. Hej, nemá někdo tenhle problém? Někdo by řekl, ano, mám tenhle problém, musíš udělat to a to. A je to problém. Bohužel, hra žádné oficiální fórum nemá. Takže velká komunita pravděpodobně ne. Určitě ne. Nenašel jsem skoro o této hře žádné větší fanstránky, žádné obrovské počty videí na YouTube, jenom ve velkým malém počtu, což ze hry taky nečiní zrovna ideálního partnera na nedělní večery. Tím pádem, když si to tak vezme, ve finále tato hra je zábavná. Je třeba uznat, že tato hra, ale ne. Dostanu nějaké body za to, že jsem udělal právě otočku na střeše? Možná. Ve finále tato hra je zábavná. Je málo. Je repetitivní. Jsou to závody. Samozřejmě, pokud máte rádi závody a jste závodní fanatik, chcete si závodit pod rouškou noci na ilegálních závodech, chcete driftovat, tak tato hra je něco, co určitě hledáte. Na druhou stranu, když připočteme všechny ostatní faktory, že hra je pay to win, že hra nemá komunitu a že Ježišmarja. A že v celkovém provedení hra nepůsobí až za stolik dobře, tak nejsem si jistý, jestli toto je něco, co byste si měli vybrat. V každém případě věřím, že někdo, kdo evidentně chce utrátit hodně moc peněz, tak tuto hru shledá dostatečnou. Tím pádem já teďka nyní to tady zkusím vybrat. Toto auto se zatáčí, nebo spíše ovládá mnohem hůř než to první, protože nedokáže driftovat. To růžové auto dokáže skvěle driftovat. Já zapnu brzdu a ono se otočí prakticky na místě, zatímco toto ne. Tento tank se nechce otáčet, tento tank se nedá ovládat. Takže nyní je čas na finální verdikt. Tato free-to-play ohodnocení nemají být půlhodinová videa, kde se budeme povídat o všech možných aspektech. Tyto videa mají být, jak říkám, 15-minutový až 20-minutový pohled plus minus na první momenty lehce pokročilé hry. A jak tedy dopadneme s ohodnocením? Free-to-play, teda pay to win, určitě ano, tím pádem za to hvězdičkou nedostane ani nic. Zábavná, ze začátku určitě, tím pádem máme tady půl hvězdičky jako první. Velká komunita, určitě ne, definitivně ne. A následně technické zpracování, řekl bych, že je to na dobré úrovni. Ano, není to zase taková hrůza, tím pádem máme 1,5 hvězdičky. Následuje, budu hru hrát? Definitivně ne, tato hra není nic pro mě, nemám až tolik rád závodní hry, nevyhledávám je a myslím si, že MMO závodní hra snad ani nemůže fungovat, pokud není extrémně excelentně vytvořena. Tím pádem tato hra ve finále získává 1,5 hvězdičky, pokud máte zájem si ji stáhnout, můžete, odkaz naleznete v popisu videa, já vám tímto mnohokrát děkuji a pokud se vám tato série líbí, definitivně nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem. Já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.